Nebo na mě. Až tak, jo. Sleduje tenhle ten proužek, jo. Očima, pouze očima. Ne, nechce rozptilovat. Uvolni svou mysl, nemyslí vůbec na nic. Nesmíš se řechtat, trupičáka ignoruj. To rukavice šály, ne? Tak nejde, ale. Se nesoustředíš, kolego! Pojď blíž, kurva! Zpožděnej přenos pak. Očima, ne hlavou, vole. Je to špatný a pokus. Znova. U mocného tutaty se a se. Koukal včera na Asterixa a Obelixe, hele. Osirise a Apise, chce se ti spát, tak se pojď netlem. Vidíš, jsou tady v praxi, psychiatři jsou největší magoři. Hypnotizuju sám, vole, chce se ti spát. Stávej, musí do práce. Pust to, vole, co děláš, to se jsem jednou práci. musí povíst. Tak aspoň ten jumbo přitom. Tam vykří, zavřeš oči. Raz, dva, Jak je to dál? 3. Tak zavřeš oči, vole. Prostě je naproti očima jako pusíš, jaký hlavně. Čeká, vole, znova. Počkej, dělat to přijat. Ať se to nepovede, jak se nejde domů. Tak, potřebuju jiného králíka pokusního. Kdo se hlásí dobrovolně? Kdo se hlásí nedobrovolně? Furt jde někde do prdele. Kurva! Neumíš ní pocit. Si potřebuju větší, ty vole, kivadlo. Rozpust tabule. Ocek, To je jo. hodně velký. Sleduj zbed tabule, mouze očima. Tak ho sleduj! Já to tady mám houpat plejtváka před tebou. Takhle se nedá pracovat.